Zdravíme vás. Krásný den. Přijměte naše pozvání na druhý ročník Rousínovského divadelního a folklorního festivalu. 14. až 21. srpna tady v Rousínově. Informace a vstupenky naleznete na www.rdffestival.cz. Těšíme se na vás. Nově také můžete zakoupit vaše vstupenky přímo zde, v městské knihovně Rousínov. A proto neváhejte a přijďte si pro vaši vstupenku.